vyrobit dalekohled, budete na to potřebovat akorát takové lepidlo, ten tady, samolepící očka, štětec a vodu. Za prvé si vezměte štětec, potom ho namočte do barvy a malujte si, jak chcete. Já z toho udělám barevné. Lepidlo naneste na samolepící očka. Tak. A druhé blízko, úplně blízko, pokud chcete, aby byl legrač. Jako hned vám to ukážu. A potom nebo koukat. Já se na vás zase budu těšit, tak ahoj!